Teď má přijít, to bude taky dobrý. A tady taky nepotřebuju nějaký. Já budu rád, když to nějak dneska uplyne. Vážení spoluobčané, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním veřejném zasedání, které jsme naplánovali a uskutečníme ho dnešní den. Já si dovolením posadím. Je přítomno 10 členů zastupitelstva. Zastupitelstvo bylo řádně svoláno. Informace o jeho konání byla uveřejněna v řádném termínu vyvěšení oznámení na úřední desce a na elektronické úřední desce. Ještě bych si dovolil přivítat pana Hanuše z územního plánování. Dobrý den. Jeho jsem poznal z původu územního plánu. Zapisovatelku paní Petru Kulovou a ověřovatele zápisu Vlastu Vyškornovou a Zdenku Liškovou. Zeptám se, jestli zastupitelé mají nějakou připomínku. Tomu tak není, tak bych navrhl usnesení, že zastupitelstvo obce schvaluje ověřovatele zápisu paní Vlastu Vyškornovou a paní Zdenku Liškovou. Zdržel se někdo? Děkuji. Je schváleno. V programu zasedání na návrh pana magistra Koňaříka navrhuje vyjmout bod z programu jednání 23. Je to informace o nestandardnosti v činnosti kontrolního výboru v minulém období. Tam se zastupitelů, jestli souhlasí, aby jsme vyňali tento bod. Jenom jestli ještě můžu, jestli tady jednotlivě, nebo jestli ještě můžu k vynětí bodu, ještě tam u těch třech bodů, jak jste to posílal, až v ten pátek, jestli by bylo možné vyjmout, nebo spíš přesunout teda na příště. Z důvodu, jak jste posílal ty podklady 9. odpoledne. Jsem poslal, že jsem je tři neměl. Ne, to já nespochybnuju, jenom jako, že to bylo 3 dny předtím, že to bylo v pátek odpoledne, tak jestli by bylo možné to přesunout na příště. To dáme podhlasovat. Teďka teda jsme domluven o bodu 23. Kdo je pro vyjmout bod 23 z programu zasedání? Někdo proti? Žel se? Ne. Dále budeme hlasovat o návrhu paní Třískové, která navrhuje body. Rozdělení odpovědnosti místo starostů, pověření starosti. To myslíte svěření úkolů místo starostů? Ano. A tu 12 a 13. Pověření starosty provádění rozpočtových opatření a vyhrazení pravomocí zastupitelstva ve věci zadávání veřejných zakázek. Mm-hmm. Takže bod 11, 12 a 13. Ano. Říkám to dobře. Tak kdo ze zastupitelů chce vyjmout tyto tři body z dnešního jednání? 1, 2, 3, 4, 4. Kolik já jsem to? 1, 2, 3, 4. Kdo je proti vyjmutí těchto bodů? Děkuji. Takže body tam necháme. Taky se dále bychom teda mohli poprosit do zápisu napsat, že protestujeme proti tomu, že budu porušen jednací řád, že ty poslanci přišli 5 dní dopředu, tak je jednacím řádu napsal. Dobře. Kde je to v zápisu? Ne. Pak ještě se jedná o jeden bod, a to je bod 20, schválení plánovací smlouvy s firmou IKO. Dneska jsem po jednání s jednatelem firmy
naší právní školou. Navrhuji tento bod zajmout, protože se tam vyskytly nějaké nesrovnalosti v pozemcích a přesunout to na příště. Kdo je pro vyjmout tento bod z jednání? Všichni děkuji. Takže potom bych přečet program dnešního zasedání, který je následující. První tři body jsme vyřídili, zahájení jmenování návrhové komise a kontrolu usnesení. Za čtvrté schválení rozpočtového opatření číslo 3. Za páté schválení rozpočtového provizoria pro hospodaření obce v počátku roku 2023. Za šesté schválení vnitřního předpisu obce. Za sedmé schválení vnitřního předpisu obce o závodním stravování zaměstnanců obce. Za osmé schválení počtu zaměstnanců obce. Za deváté schválení příspěvku obce na dopravní služnost v roce 2023. Za desáté schválení změny územního plánu číslo 2. Za jedenácté svěření úkolů místostarostů. Za dvanácté pověření starosty prováděním rozpočtových opatření. Za třinácté vyhrazení pravomoci zastupitelstva ve věci zadávání veřejných zakázek. Za čtrnácté schválení rozpočtu na rok 2023 a střednědobého výhledu na roky 2023 až 2026 pro mateřskou školu a Masarykovou základní školu. Za 15. schválení prodeje pozemku parcelní číslo 661/2 v KU Senec. Za 16. schválení prodeje cca 22 metrů čtverečních z pozemku 1126 pro výstavbu trafostanice. Za 17. schválení prodeje pozemku parcelní číslo 750/81, 750/82, 750/83, které jsou oddělené z pozemku 750/57 v KU. Za 18. schválení pronájmu části pozemku parcelní číslo 751/750/60 v KU. Za 19. dokončení projednání projektu Pantreková dráha. Za 20. informace o činnosti finančního odboru. Za 21. projednání návrhu a doporučení kontrolního výboru, diskuze a závěr. Kdo je pro takto přečtený program jednání? Všichni děkuji. Tím pádem byl program schválen. Takže dostaneme se k bodu 3, a to je rozpočtové opatření. Bodu 4, rozpočtové opatření číslo 3 z dnešního dne. Rozpočtové opatření jste viděli. Jedná se tam o navýšení v příjmech, o kterých jsme při schvalování rozpočtu březí nevěděli. Takže na daní z příjmu 1 000 000 korun, na daní z přidané hodnoty je to nejvíc, to je 9 000 000 korun. Daň z příjmu fyzických osob je 350 tisíc. Daň z hazardních her je navýšeno 50 tisíc. Pak máme tam transfer ohledně dotace na sklárnu, kde jsme dostali 1 298 000. Na kanalizaci jsme dostali příspěvek dle plánovací smlouvy 1 797 000, příjmy z úroků 135 000. Takže celkem navyšujeme rozpočet 15 387 000 korun. Na výdajích je to mnohem nižší. Tam se navýšily výdaje jen základní školy na projektovou dokumentaci na nástavbu, na sběr a svoz komunálního odpadu 150 tisíc a na pokuty v úhozu 30 tisíc. Zeptám se, kdo je pro, aby bylo schváleno rozpočtové opatření číslo 3. Diskuze, prosím, diskuze je samozřejmě. My tady máme problém s tou položkou 200 tisíc. Navýšení rozpočtu základní školy na projektovou dokumentaci na nástavbu. Dlouho jsme se pídili na tom, kdo ten projekt kdy schválil. Jediný dokument, který jsme dostali, bylo zasedání neveřejné zastupitelstva.
prostor 3. února, kde bylo schváleno toto. Poptat vytvoření projektové dokumentace na dostavu nových družin, nového patra na malém pavilonu Masarykovy základní školy. Poptat vytvoření projektové dokumentace. Od té doby, ať už na neveřejné nebo veřejné zasedání, o projektu nepadlo ani slovo. A jestli teda se takto schvaluje projekt za buď za 120 milionů nebo za 80 milionů, tak nám to připadá zvláštní a proto nemůžeme hlasovat pro jeho financování. Dobře, jestli k tomu můžu odpovědět, samozřejmě ten projekt dneska takovýhle peníze na projekt bylo výběrové řízení, na projekt byla komise, takže jak to výběrové řízení, tak zápis toho výběrové řízení, ty firmy, které na to odpověděly, dali nabídky, jste mohli, kdokoliv by chtěl vidět. Vyhrála to teda nejlevnější nabídka, která byla asi za 380 tisíc, nevím přesně teďka. Další nabídka byla asi 800 a další nabídka byla 900. O něco úplně jiného. Nám jde o to, kdo rozhodl, že se vůbec ta akce uskuteční. Bylo to pravomoci starosty. Tak jestli to bylo pravomoci starosty, tak jak si to starosta financuje. Dobře, jako já jenom zodpovídám, jak to bylo v pořádku, je to takhle, tak proto jsme zaplatili ten projekt. Ještě má někdo k tomu něco? Protože bychom tu školy rádi krajní čistou. My máme nějakou elektronizaci, aby tady jste využili ty reproduktory, nebo potom mluvte hlasitější. Tady vůbec není rozumět. Já se omlouvám, budu se snažit mluvit srozumitelně. Hlasitěž. Děkuju. Omlouvám se, budu mluvit. Dokud takže jsem nerozuměl. Můžu to? Nejsem sám. Můžu taky, já jenom chci oznámit, že dnešní schůzi monitorujeme, aby někdo neřekl, že to děláme na černo. To je celý. Já jsem nedostal šanci, ale to je jedno. Tak to víš teď už. Jo. To každý vidí. Takže ještě něco k bodu 4 k rozpočtovému opatření. Takže bych dal hlasovat, kdo je pro rozpočtové opatření číslo 3. Kdo je proti? 4. Děkuji. Bod 5. Schválení vnitřního předpisu obce. Zastupitelé dostali vnitřní předpisy. Jenom bych říkal, že jste přece přeskočil. Odbyte rozpočtové provizorium. Rozpočtové provizorium. Takže je bod 5. Omlouvám se, přeskočil jsem jeden bod. To je rozpočtové provizorium pro hospodaření obce v počátku roku 2023. Každý rok, protože rozpočet schvalujeme až v březnu, jedeme podle rozpočtového provizoria, kdy se dají proplácet faktury a věci do 30% z rozpočtu loňského roku. A je to z toho důvodu, aby jsme mohli zaplatit staré věci, které byly schválené v roce 2022, když jsme schválili začátku roku. My tam můžeme jenom do toho limitu 30%. Chce k tomu někdo něco dodat? Takže bych dal návrh usnesení zastupitelstva obce schvaluje rozpočtové provizorium pro hospodaření obce v roce 2023. Do 31. ledna 2023, když jsme to rozpočtové provizorium neměli. To rozpočtové provizorium je do doby schválení rozpočtu. A ten rozpočet až schválíme v únoru, v březnu. Taky jako 9 měsíců. Třeba Praha nemá ještě primátora a bude zřejmě schvalovat rozpočet. No a my rozpočet nemáme, schvalujeme ho na jarním zasedání, takže to provizorium, aby jsme mohli platit, potřebujeme mít do doby schválení rozpočtu. Jinak bychom v únoru nemohli nic platit. Můžeme schválit rozpočet v lednu? Můžeme ho
schválit za 14 dnů. A kde je teda pro nás předpoklad, jenom teda, že bude ten rozpočet, se bude schvalovat? Ten rozpočet je předpoklad, že se schvaluje v březnu. Já bych ještě upozornil, že je třeba taky vzít v potaz zvyšující se ceny energií a i zálohy, které se na to budou muset platit, čili budete muset počítat s tím, že se nevejdete do té jedné dvanáctiny a může se vám stát, že ty faktury zůstanou nezaplaceny. Proto bych rád měl to schválen do... Čili bych asi tady doporučoval ten rozpočet schválit co nejdřív. Provizorium jste vázaný tou jednou dvanáctinou, říkám, že při jakmile se vám zvýší zálohy, tak je problém. To rozpočtové provizorium bylo co nejkratší. Tak, přesně. To jo, ale zase, když máme platit něco a nestihneme schválit rozpočet 20. ledna, tak bychom potřebovali něco zaplatit v únoru. Takže proto já říkám, že rozpočtové provizorium do doby schválení rozpočtu. Když ten rozpočet bude v polovině února, tak do té doby do poloviny února můžeme platit podle rozpočtového provizoria. Vždycky jsme to dělali teda do března, celých 30 let, co tady jsem na ty obci. To si rozhodně, když to vázat na datum. Jo, takže bych to na datum nevázal, dal bych to do doby rozpočtu. A nějaký ty pravidla budete mít k tomu? Budete schvalovat teďka nějaký pravidla tady na tom zasedání? No, podle, jo? Podle těch, no, do těch 30% rozpočtu. Takže takhle ty, už jsem to říkal, tak to znovu opakuju, že rozpočtové opatření, rozpočtové provizorium, pardon, je placení do 30% rozpočtu minulého roku. Kdo je pro? 6 proti. Děkuji. Teď se dostaneme k tomu bodu, který jsem řekl špatně, vnitřní předpis obce, bod 6. Vnitřní předpis obce máme na pracovně právní vztahy a nároky zaměstnanců obecního úřadu, zaměstnavateli, stanoví práva a povinnosti zastupitele. Vnitřní předpis dostali. Připomínky, nevím, jestli někdo z nich má, zatím jsem je nedostal od nich, takže bych se zeptal, jestli k tomu mají nějaké připomínky. Jedná se tam o čerpání sociálního fondu a odměny při významných životních a pracovních výročích. Má někdo? Jenom zeptám se, tam byl ten hlavní rozdíl, že jste to stravování vypustil, že tam stravování bude v samostatném bodu. Kleslo to na 2%, jo? Má někdo obyvatel? Tak pak bych dal nastavovat bodu 6. Zastupitelstvo obce schvaluje vnitřní předpis obce. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Přesuneme se k bodu 7. To je vnitřní předpis obce o závodním stravování zaměstnanců. Zase zastupitelé dostali, jedná se o příspěvek, my jsme tady měli na obci stravenky zaměstnancí, ale vyšel požadavek, že stravenky jsou zbytečně komplikované, že je možnost a je možný použít stravenkový paušál. Jo, takže k tomu je vnitřní předpis o příspěvku na stravování zaměstnanců. Má někdo k tomu nějakou připomínku? Já spíš jenom dotaz jsem se chtěla zeptat, tam je ještě napsaný, že můžete rozhodnout o nároku i u dohod na o pracovní činnosti nebo dohod o provedení práce, tam se taky obec poskytuje stravu? Ne. Takže to tam může jako nadbytečný nebo to si můžeš kapat. Takže bych dal návrh usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje vnitřní předpis o závodním stravování. Kdo je pro? Někdo proti? Děkuji. Přesně je schváleno. Bod 8. To je schválení počtu zaměstnanců obce. Na každý 4 roky schvalujeme počty zaměstnanců obce. My jich tady máme 10 a je
Jedná se o administrativní pracovnici, paní Bulovou, účetní, paní Chaloupková, stavební technik, paní Králová, uklízečka na částečný úvazek, Jitka Lukášová, a v bytovém domě uklízečka na částečný úvazek, Vilema Jonáková. Ve službách pracuje jako vedoucí pan Kokoška, dva pracovníci, pan Rozum a pan Váňa, a v knihovně vedoucí Dagmar Glahovcová a pracovník Bogdana Markéta Boková. Má někdo nějakou připomínku? Tak jde hlasovat. Kdo je pro, že zastupitelstvo obce schvaluje 10 zaměstnanců obce? Všichni děkuji. Další. Přesuneme se k dalšímu bodu, a to je bod 9. Schválení příspěvku obce na dopravní obslužnost v roce 2023. Jak jistě víte, každý rok přispíváme krajskému úřadu na dopravní obslužnost, kterou nám tady jezdí autobusy, nyní je to Arriva, dřív to bylo ČSAD. Letos ten příspěvek na rok 2023 dělá 262 580 Kč. Má někdo něco k tomu připomínky? Tak bych navrhl usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje příspěvek 262 580 Kč pro dopravní obslužnost pro Krajský úřad Plzeňského kraje. Kdo je pro? Děkuji. Usnesení je schválené. Bod 10, a to je schválení změny územního plánu číslo 2. Územní plán číslo 2 už projednáváme, řeknu, 2 roky. Děláme to s územním plánováním Jižany, kde to má na starosti pan Hanuš a projekt tam je na starosti inženýr architekt Tauš. Měli jsme několik sezení, měli jsme veřejné projednání a nyní bychom se měli dostat pomalu v závěrečné fázi. Tak se ptám, kdo má k tomu nějaké připomínky. Já bych teda, protože jsem se teďka 14 dní věnovala územnímu plánu, ne, že by jsem tam shledávala nějaký závady, vůbec ne, ale myslím si, že před tím projednáním nebylo by vhodné k tomu teda něco říct, aby, protože je tu veřejnost, nevím, jak dalece lidi o územním plánu něco vědí, nevědí. Vlastně je tu spousta lidí, kteří už se dotazovali, byli na tom veřejném projednání, takže o tom měl zájem, většinou to teda byli majitelé těch parcel, o kterých se... Takže jestli teda v kostce to nezařadit, tak ten bod, nechci vás teda nějak tím obtěžovat. Určitě. Já bych teda asi popošla tady na té tabuli, protože se to lepší potom ukáže. Takže ten územní plán v současné podobě, jinak já jsem teda byla pověřená tady kontrolním výborem, jsem autorizovaný inženýr v oboru pozemní stavby, takže se tomu teda snažím věnovat nějak z hlediska odbornosti. Ten územní plán, který tady máme, je v podstatě to groje z roku 2016. V té době byly určené rozvojové lokality, kde se plánuje další výstavba, je tam i určitá změna některých ploch. A změny tohoto územního plánu, které nastaly částečně roku 2021, teďka teda rok 2022, změna číslo 2, víceméně kopírujou ten stav, který byl v tom roce 2016. Nicméně, samozřejmě, že asi ty určitý připomínky se měly třeba projednat dřív, teď chápu, že je docela pozdě, ale nicméně asi pozdě lépe než nikdy. Ten územní plán z roku 2016 a následně teďka všechny ty další změny předpokládají, že by se teda v obci mělo postavit navíc 430 rodinných domů a 1220 bytů. Plánuje se navýšení počtu osob na 4600 ze současného stavu 3000, ono už je to teďka o něco málo víc. Je to teda navýšení počtu osob o 50%. Já se teda domnívám, že to je prakticky neproveditelný s ohledem na stávající infrastrukturu. Myslím vám především vodovodní infrastrukturu, protože v tom územním plánu já jsem teda s
se kontaktovala s panem inženýrem Taušem, takže letos, co mi nebylo, já jsem věděl, ale s panem architektem Taušem, letos mi vysvětlil. V tom územním plánu se tak velmi opatrně mluví o tom, ale mluví, že vodovodní infrastruktura je nedostatečná pro tohle navýšení počtu osob. Já si myslím, že my všichni, kteří tu bydlíme, vidíme, že je nedostatečná už teď, protože v létě v 6 hodin večer, když jsou velký měsíce, tak neteče voda, případně ta voda teče rezavá, prostě ta voda kapacitně nedostačuje. Pokud by se teda, tam se udává, že třeba dejme tomu do stavu 4000 osob by to nějak vydrželo, ale na 4600 osob to absolutně nevyhovuje. Tak nějak opatrně se tam mluví, že by něco zachránil nově postavený vodovod, pochopila jsem, že někde v Koutě, tam na západním okraji se píše, teda, nevím, že ne. No, ale vodojem teda, ne vodovod, vodojem. Ale samozřejmě, že ten vodojem to řeší jenom částečně, protože zase ve vodojemu má to být vodojem na 300 metrů krychlových a pochopitelně, že ta kvalita vody z vodojemu není to též, co kvalita vody z vodovodu, protože ten vodojem znamená samozřejmě silný chlorování, není to úplně ideální, ale nějakým způsobem to tu situaci řeší. Ale i ten územní plán říká, že vlastně cílem umožnění takovýhleho rozvoje obce by mělo být v předstihu vybudování nových vodovodních řadů o větší dimenzi, než teďka se vedete na nějaká 150, a že by to měly být, že by se měl udělat další vodovod, teda Střemošní. Já se domnívám, že pokud by prostě se mělo přistoupit k takovéhle masivnímu rozvoji obce, že je potřeba tu infrastrukturu upřednostnit a nějakým způsobem to teda dostat do toho územního plánu, že to je prostě jaksi nějaká podmiňující investice, že bez toho to prostě možný není. Protože si myslím, že to skutečně dost negativně ovlivňuje teda život v obci. Dalším problémem je dopravní infrastruktura, protože když si představíte dneska tadyhle ta plzeňská třída, směr křižovatka nad Třemošnou až tadyhle kruháč, teda u křižovatky nad Drustovou, tak ta komunikace už je v současné době strašně přetížená. Myslím si, že ráno, pokud kolem 7 hodiny potřebujete vyjet z vedlejší ulice, tak je to prakticky nemožný. A když si představíte, že by teda těch lidí tu přibylo ještě o 50%, tak si myslím, že už teda jako tady můžeme chodit právě pěšky. V tom územním plánu se tak jako říká, že nějakým způsobem pomůže obchvat obce Zručenec, což je zhruba tenhle koridor. Ono, je to tam tak jako zamotaný, ale tenhle ten obchvat v podstatě vůbec nic neřeší. Ten řeší to, že lidi, kteří pojedou z Třemošin směrem na Dolany, se můžou vyhnout téhletej silnici, teda v obci, ale některé to neobjevuje, že se prostě pokud se tadyhle dostaví další lokality, stejně všichni skončí tadyhle na té hlavní plzeňské třídě. Takže to si myslím, že vedle nedostatečného vodovodu je nedostatečná kapacita teda týhletý průjezdový komunikace obcí jako další problém. Zmiňují se tam nějaké problémy s dostatečnou kapacitou čovky, to neumím samozřejmě posoudit, jestli to tak je nebo není, to nevíme. To vybavení elektrikou je snad dostatečný, to je asi v pořádku. Jinak ty nový rozvojové lokality, ty jsou teda zejména tadyhle na té severo nebo východní části obce, což je určeno pro novou bytovou výstavbu, potom se to týká tadyhle severní části obce, kde je částečně teda bydlení, částečně nějaká i drobný provozovny, pak se to týká té části tadyhle z jižní části obce a pak jsou tam nějaký drobný dostavby, víceméně parcel, které byly přičleněny k rodinným domkům, jsou to
změny, pak asi za půl roku byl názor změněn, takže asi, asi už to nemá takovou hodnotu, ten zemědělský. No a jinak pak teda další, nebo my se tady bavíme o změně číslo 2 územního plánu. Ta změna číslo 2 oproti tomu stavu z toho roku 2016 má, řekla bych, tři takové základní body, kde k té změně dochází. Jednak je to teda zastavění několika těch parcel v intravilánu obce, což si myslím, že nikomu asi skutečně nevadí, protože to jsou prostě pozemky přičleněných rodinných domků, byla to zahrada, dneska z toho chtějí mít třeba stavební parcel, takže to je asi bezvýznamný. Pak je tu změna tadyhle hotelu na bytový domy. Ono v tom územním plánu není jasný, kolik těch bytových domů má být tam, teda jestli to je jenom ten místo hotelu, teda bytový dom. Takže to je asi spíš v diskuzi pro ty, kdo bydlí kolem, to celkem tomu asi se vyjadřovat nebudeme, ale co mě tam teda zaujalo, tadyhle sousedství s tím hotelem, tak je, nebo sousedství teda z toho sportovního areálu, tak je pozemek, kde byla rozestavená nějaká tenisová hala, a bylo to, byla to teda černá stavba. Územní plán tu stavbu legalizuje. Já si nemyslím, že tohle je dobrý precedens teda, protože jinými slovy tím, nevím, ale jinými slovy tím čekáme stavte na černo, ono vám to projde. Takže no, to je asi tak všechno, co bych teda měla. Takže já si myslím, nebo doporučení teda za kontrolní výbor je, aby tenhle ten teda opravdu dramatický rozvoj obce byl podmíněný nejprve vybudováním patřiční infrastruktury a nevím, jestli se to dá v současné době třeba řešit nějakým odkladem. Územní plán se asi může schválit, ale může se schválit s nějakou výhradou. Asi to se zeptáme pana Hruše potom, když tak. Já k tomu řeknu jednu věc, už to projednáváme dlouho. Já jsem se o tomhle bavila teda s panem architektem Toušem a on říkal, že tam, kde doposud neproběhla parcelace, kde ty pozemky v podstatě 5 let leží, aniž by tam bylo konáno, tak se z toho územního plánu můžou vyjmout a v podstatě se nic neděje. Teďko má to všechno na dvě strany. No. Druhá strana je, že to má spoustu místních lidí, třeba jednou pro děti, nebo takhle. Je no tak prostě takhle velký území asi těžší. To ne, ale většinou taky... Těch dětí, musel lidí to asi tisí. Ale právě ho řešíme, protože kdyby to nebyla změna číslo 2, ale ono se to tam ale
ono se to tam bohužel opakuje a teďka to bereme, takhle jsme to dostali předložený, teďka schválte, že tu přibyde 1600 lidí a že tu, že prostě jsou takový... My nebudeme schvalovat 1600 lidí. My bychom tady měli schvalovat změnu zemního plánu číslo 2. No ale tam je to napsáno, když si to přečtete, tak je dobrá. A tam nepřibývá 16 lidí, ale přibývá jeden bytový dům místo hotelu, kde je 32 bytů, nevím kolik, nebo 30. Jo, takže my dneska tady nechceme schvalovat žádných 16 lidí. No ale schválíme to. Ale tím souhlasem to schválíme. Tím souhlasem to schválíme. Ne, to je schválený jednou, prosím vás. No. Když to neschválíme, tak těch, ty lidi pořád, ten územní plán je platný. My chceme schválit změnu číslo 2. Já bych dal slovo, jestli můžu panu Hamušovi, který je pořizovatel té změny, jestli k tomu něco může říct. No já jsem do toho nechtěl zasahovat, v podstatě říkáte to dobře, rozhodně tím, že se schválí změna číslo 2 územního plánu, tak to neznamená, že schválíte navýšení o 1600 obyvatel. Tady se schválil ty dílčí změny, které tu byly jmenované, to je předmětem té změny číslo 2. Co se týká obecně té koncepce a vlastně tadyhle těch navržených zastavitelných ploch, tak vlastně ta platná změna číslo 1, která platí teďka, byla schválena v roce 2013, nikoli 2016, už je to 2013, což znamená, to je 9 let. Před těmi 9 lety, tak tam byla nějaká ta koncepce ohledně ty technické infrastruktury a je tam ta zmínka vlastně s tím navýšením o 1600 obyvatel. Což je informace z roku 2013, teďko tou změnou číslo vlastně nic nemění, týká se to hlavně těch zastavitelných ploch, který byl navržený už před tím 9 lety. Nevím, z jaké části, řekl bych, když tak na to koukám, hlavně v té jižní části, už je to z velké části zastavěný, takže reálně nevím, jestli máte nějaký přehled za těch 9 let, kolik obyvatel přibylo v obci. 300. Takže ale stejně si myslím, že to je nadnesný teoreticky, to znamenalo, že by byla možnost ještě nějakých 1300, ale je to pořád z té koncepce, která už byla schválena před 9 lety. To se to změnou číslo 2 nezmění. Když se to tou změnou nemění, proč to teda tou změnou nezměnit? Teď to jednáte o změně a je zřejmé, že ta věc, která je aktuálně teď, je, zdá se, alespoň, nevyhovující, že se sem prostě tolik lidí nenaspe. A teď to jednáte o změně. Změna je o tom, že se stávající stav změní. No, změna by měla být lepší. A to samozřejmě jednak může být změna k lepšímu, že spousta lidí bude mít kde bydlet, ale jednak může být změna k lepšímu, že spousta lidí bude mít kvalitnější ten život, že jim teda nezmizí ta voda. Respektive se ptám, jestli když teda změníte teď, nebo uvažujete o změně toho plánu, tak zda ten plán opravdu nezměnit? My jsme za tom bavili dlouhou dobu a říkali jsme, že nedoporučujeme měnit velký územní celky, které se udělaly. Většina těch změn jsou dílčí změny, menší změny. Nejsou tam žádný velký parcely nebo velký louky, které by se k něčemu měnily. Takže jsou tam, já nevím, postřelba, ten je tam potom výstavba toho tenisového kurtu, která je nějakým způsobem rozestavěná, asi ne úplně správně, ale myslím si, že je zájem obce tady mít tenisovou halu, že ji spousta lidí bude využívat asi. Takže je to k diskuzi, takže nikdo neříká, že ta změna územního plánu je poslední, to asi ještě není, ale zastupitelstvo nešlo tou cestou, kdy jsme měnili velký územní celky, ať buď na jednu stranu nebo na druhou. Prostě jsme ty louky, které nejsou zastaveny už 10 let, pravděpodobně se další 10 let nezastaví, nechali být. Já ještě bych k tomu měla jednu připomínku. Tam teda v tom územním plánu je psáno, že pro určitý ty rozvojové lokality by měla být udělaná územní studie. Protože územní plán to samozřejmě postihuje jako celek to území. Prostě tady je to pro tenhle účel, tady je to pro tenhle účel, ale neřeší místní obslužnost, neřeší komunikace, neřeší parcelaci. Ty územní studie byla zatím zpracovaná jenom pro tu lokalitu Z18 v severní části obce.
nad tou komunikací teda směr Třemošná Dolany. Ale na ty další lokality, což je asi, já nevím, 7 nebo takhle, kde ty územní studie jsou taky doporučený, zpracováno nic není. Myslím si, že tam vystává ještě jeden problém, a to je v současné době vytápění, protože v územním plánu se mluví o tom, že se všechny ty domy budou napojen na plynovod a budou se vytápět plynem. Já se trošku obávám, že se plynem vytápět nebudou, protože lidi to nebudou chtít v dnešní době. Jestli, a to znamená, že potom někdo si udělá tepelný čerpadlo, ale že tam třeba bude i spousta krbů, a tudíž teda, jako jestli to má přibýt 400 komínů, tak je to taky hrozný teda. To je pravda, ale to nevím, jestli to takový omezení dává. No, to by zpracovala ta územní studie. To si myslím, že právě potom ale je ta vyšší specifika. To asi není problém potom doladit, že bychom jim přejechal zpracovat. Pan Hanuš by k tomu něco řekl. No, k tím územní studiím bych teda dodal, že tam, kde je podmínka zpracuje územní studie, tak to není zpracovat, tak se tam nemůže stavět. A to, že územní studie nejsou zpracovány, není pravda. Vlastně ty lokality, které už jsou převážně zastavěné, tak tam samozřejmě územní studie zpracované jsou. Tak když na to koukám, tak je to určitě Z3, tamhle Z2, myslím, že nebyla podmínka, Z6 má územní studie, Z7 jí má, Z8, tak je Z17. No, v téhle nové změně územního plánu se píše, že ne. Tady. Vzali, takže pak teda někdo má špatné informace. Tam už jsou územní studie zpracované, teď kota úplně nevím, o čem mluvíte teda. Mluvím o územních studiích. Že když si pročtete územní plán, samozřejmě tak one... Takže ty lokality už tam jsou možná vedeny jako stav, protože jsou zastavěny. Územní plán, já nevím, jestli ten územní plán tady někdo z vás vůbec četl. Ono je to otravný čtení, to jako je pravda. Ale když to vemete opravdu řádku pořádce, tak tam jsou podmínky pro ty rozvojové lokality. Předpokládám, že se to kopíruje z toho roku 2013 nebo 2016. A všude se opakuje, že územní studie nebyla zpracována. A jediný, kde ta územní studie se píše, že je zpracována, je Z18. Takže já vycházím teda z nějaký změny, kterou máme schválit a má být platná. A jsou v ní teda špatné informace. Tak je třeba potom opravit tak tu změnu, se to potom musíte teda opravit, než se to začne schvalovat. Říkáte, že ty územní studie jsou, tak bychom asi měli vidět. Ty studie určitě budou zastaralý, protože to plynové vytápění prostě nebude. Jako, s tím počítejte. Jako jestli někdo před 10 lety řekl, že se všechno bude vytápět plynem, tak dneska je situace úplně jiná. Ale to vytápění neřešíme my tady. Ale ta studie, ale v tom územním plánu to je prostě. A to, jestli vy víte, co bude za 2 roky, jestli bude plyn nebo ne, já to nevím, že? No. A můžu to zcela zodpovědně říct, že nevím, jestli za 2 roky budu ještě topit plynem nebo ne. No, vidíte. To uvažuje každý. Já jenom v krátkosti, já se ještě s dovolením vrátím na chviličku k tomu zásobování veřejným vodovodem. Hovoříme o nějakém rozvoji obce, nějakém horizontu. Bylo zmíněno, že se plánuje další vodojem, další trubka a podobně. A teď jde o to, jaké stanovisko má Plzeňská vodárna, protože, co takhle čtu, tak Plzeňská vodárna má problém připojovat nějaké domy k stavu Brabce. A teď jde o to, jestli vůbec nám ta vodárna tu vodu, když to takhle řeknu, dá. Jo, protože my řekneme, my navýšíme tolikhle domů, tolikhle obyvatel, o tolik se rozrosteme, budeme mít požadavek na takovou a takovou spotřebu vody. A teď jde o to, jestli známe stanovisko vodárny, jestli nám tu vodu dá. Víte, co myslím? Já k tomu řeknu, že ke každému povolení rodinného domu se vyjadřuje vodárna. Pokud si bude myslet, že je nedostatek vody, tak ten barák nepovolí. Už se to v minulosti stalo, že tady byla stavební uzávěra díky vodě. Takže když vodárna řekne 100, tak se nepostaví nic. A vyjadřovala se k tomu větší, k tomu širšímu rozvoji vodárna. Vyjadřuje se ke každému domu. Dobře, děkuji za odpověď. Stalo? Já jsem mám chtěl bych tomu říct jenom tohle. Já jsem možná iniciátor, jeden z iniciátorů tadyhle tý změny číslo 2 před 2,5 lety. A chtěl bych říct, že mně to připadá, jako kdyby jsme se o tom bavili teďka poprvé. Ale tady bylo veřejné sezení před 2-3 měsíci. Tady byla nějaká historie, tadyhle to. A musím říct, že jako velký změn
změna číslo 1. A ta změna číslo 2 jsou opravdu teda, si myslím, nějaký oproti té změně číslo 1 drobnosti. A myslím si, že to, že když se schválí tady změna číslo 2, tak to neznamená, že se tady může realizovat ta stavba, protože tady je další x prostě postupů, který se musí naplnit. To znamená, že musí se prostě udělat, jestli není nebo je územní studie, musí to podle územnímu rozhodnutí každá stavba a tak dále. A v tom, k tomu se vyjadřují všechny ty instituce, včetně samozřejmě, jak tady paní inženýrka říká, třeba problém vodovodu. Jo? Takže jestliže prostě tady je nějaký problém, že je tady nedostatek vody, tak zkrátka jednoduše se ta stavba nemůže prostě povolit v tom dalším stádiu, jo? Dokud se ten problém prostě nevyřeší. K tomu ještě bych chtěl k tomu hotelu. Já jsem v podstatě v roce 2002 tady byl iniciátor toho, že jsem zrealizoval na vlastní náklady prostě sportovní areál, který si myslím, je chloubou obce. Snažili jsme se prostě co nejkomplexnější udělat tady sportovišťata a potom jsme udělali, protože si to tak nějak jakoby žádala doba nebo ne doba, ale prostě ten rozvoj, tak jsme udělali, vybudovali hotel. Všechno by to jsem dělal na vlastní náklady a snažil jsem se prostě, aby se sem přitáhli lidi, přitáhli se sem akce, bylo tady všechno prostě zatraktivnější a tak dále. Bohužel teda COVID udělal to, co udělal. No. Prostě nás pohřbil a víceméně těch 15 až 20 zaměstnanců, který jsme teda měli ve sportovním areálu a ve Zruči, tak ty přišli o práci. To mě teda mrzí a jsou tady z regionu. To tady v podstatě od nás. 3 roky nebo 2,5 roku to tady takhle prostě leželo, ta stavba. A víte moc dobře, že když se nevyužívá stavba, tak chátra. A za chvíli by toho byla taková možná podobná ruina, jako je tadyhle na Letní v Plzni. Takže jsme se toho nějakým způsobem chopili. A to bylo vlastně před tím 2,5 lety. A šel jsem za starostu a říkal jsem, musí se s tím něco udělat. Musí se udělat prostě změna využití. A změna využití se mi jevila jako nejlepší prostě na bytový dům. Měl jsem prostě nabídky, že tady bude třeba ubytovna z toho nebo cokoliv. Jo? Možná by to bylo pro mě lukrativnější. Jo, ale takovým způsobem jsem se prostě nerozhodl a rozhodl jsem se tím způsobem, protože když se podíváte na jakoukoliv inzerci realit, tak tady není v nabídce jediný byt na prodej, jediný byt na pronájem v celé obci. Jo, podívejte se na to třeba teďka, až půjde tady odce. Já si myslím, že tady udělat malometrážní byty, udělat pro ty byty pro nějaký startující rodiny, prostě mladí, anebo pro seniory, je si myslím dobrá myšlenka. A to bylo na tom počátku, pak se na to napadaly nějaké jiné věci, jo, že v té změně je možná 15-20 případů, nevím to říkat přesně, ale jsou to opravdu drobné věci. Co se týká té haly, není to hala pro tenis, je to víceúčelová hala. A taková prostě záležitost tady opravdu, věřte mi, chybí, protože i pro děti z školy, když máme nějakou kooperaci se školou, tak jsme se hovořili s panem ředitelem a tak dále, že by to bylo prostě i pro mě zajímavé. Všechny ty věci se investují z vlastních zdrojů. Dělám to jenom kvůli tomu, že jsem prostě srdcař, že mám rád sport. Ty peníze bych mohl dát úplně někam jinam, ale dělám to prostě z toho důvodu, protože mi to prostě baví. A věřte mi, že to dělám jenom kvůli tomu, že mi to baví. Není to žádný biznis. Všechno to, co jsem tady zrealizoval, co se týká areálu, není žádný biznis. Návratnost nula. To jsem vám jenom chtěl říct asi. Já bych taky se chtěl teda pochválit, když pan Kypta tady tak se pěkně chválil, jak ze svých peněz, tak my občané ulice Smrková jsme taky ze svých peněz, udělali jsme tam krásnou širokou komunikaci, která slouží všem obyvatelům tady obce. Udělali jsme tam kanalizaci, udělali jsme tam veřejné osvětlení, všechno z našich peněz. A když se dělala rekonstrukce křižovatky ulice Na Sklárnu, tak pan starosta nám na to nechtěl přispět a dělali jsme to taky z našich vlastních peněz, tak abyste jako viděl, že nejenom vy, ale i další obyvatelé ze svých peněz tady budují prospěšné stavby. Já jsem se chtěla navázat tady na to, co tady zaznělo, že vlastně ke každý té výstavbě nebo stavbě musí být spousta povolení.
potom teda v tom případě jsem ale neporozuměla tadyhle ten bod rozestavená hala na lesním pozemku, když teda na to musí být ty povolení, tak jako jak je možné, že se objevila prostě na, protože pořád ta územní změna není schválená, pořád je to prostě vedený jako zeleň a prostě je tam stavba. A teď mě jako spíš zaráží za první, že jestli teda k tomu byly všechny ty vyjádření těch orgánů, nevím, kdo všechno se k tomu vyjadřuje, tak toho chci využít, že jsou tady jako odborníci, protože já tomu jako opravdu nerozumím, ale něco z toho jakoby vyplývá, že když si někdo teda na lesním pozemku postaví nějakou stavbu, já jsem nevěděla, co to jako je za stavbu, no tak potom můžu požádat na pracovní poradě, to když neveřejně, o změnu územního plánu. Je to navrhnutí, aby se z toho stalo OS občanské vybavení. A de facto OS občanské vybavení byla teda ta část toho minigolfu parkoviště. A teď se z toho bude jako bytová výstavba, tak jako nevím, jak je možné, že to žádnému úřadu jako nevadí. Jakože když to řeknu, po mně se teď chce vlastně, aby jsem se že souhlasím s legalizací de facto teda, že se to dá chápat jako černá stavba. To samozřejmě takhle chápáno je, protože stavební povolení na to nebylo, protože se tam zjistil nějaký, nevím kolik to by věděl pan Kita přesně, jak to bylo, já to nevím, protože my jsme nic takového nepovolovali, ani nepovolujeme. Tak ale jestli teda o tom mluvíte, tak vynětí z lesního pozemku je starý, z roku 2000 asi tuším 5 nebo 6, je povolen na areál, na sportovní areál. Na takovou tu věc? Tadyhle se přikupovaly dva pozemky od obce za účelem postavení tadyhle této haly. Ale to není v povolení využití toho území? Jo, takže za tím účelem se to tadyhle tuto mě tam je ta stavba dřív, než je to teda, jako, kdyby to už bylo v tom OS, tak tomu rozumím, ale teď to pořád v OS není, je to pořád v zeleném území. Před 2,5 lety jsme se snažili, prostě proto jsme dovolili ten územní plán, aby se to do toho území. Tomu rozumím, ale všichni čekají na změnu územního plánu, než začnou stavit. Nemůžu stavit s tím, že mají přislíbeno, že se nikdy změní územní plán. To je přece, jako kdyby to takhle dělal každý, tak se budou všichni stavit. Ale jsme prostě tam nějaký ten základ té stavby, zastavili jsme tu stavbu, jo, řešili jsme tady to ze stavebním úřadem. Takže a stavební úřad si nemá problém s tím? Stavební úřad prostě ví o tom, že to takhle je, nebudeme pokračovat dál, dokud se prostě tady to nepovolí. Jako tuto přeje, že prostě to musí přece platit pro všechny a jako od toho je to územní plán, aby se přece ten stavební úřad, když něco povoluje, tak musí přece se dívat na soulad s tím územním plánem, tak jak je schválený. A já teda nerozumím tomu, jak může povolit něco prostě, když je to úplně prostě takhle zeleně. To je jedna věc a potom jsem, takže mi to přijde prostě, že vlastně, když to řeknu, tím, že se to zaobalí do těch ostatních změn, tak já jako zastupitel jsem jako by tlačená k tomu, když jdeš ty ostatní změny, nebo chceš vyhovit těm ostatním, tak schválíš i černou stavbu. To je jedna věc a potom jsem se prosím vás chtěla zeptat využít toho, že jsou tady teda jako odborníci. Tadyhle, já když jsem se třeba dozvěděla prvně o těch požadavků obce a občanů, tak to bylo vlastně veřejnou vyhláškou, která byla teda 16. dubna 2021 vysílána na vývěsce a oznamovala vlastně to, že teda se zpracovává návrh změny číslo 2 územního plánu. A tam teda byly už nějaký ty body. A teď mě jde o to, jak se tam ty body dostanou, protože já jsem byla na tom, že zastupitelstvo musí ty body schválit, na veřejné zasedání samozřejmě, aby teda požádalo o to, že chce vypracovat teda návrh zadání změny. Ale tam jsou body, které prostě nikdy, které byly zrovna třeba tadyhle ta rozestavená hala, to všechno proběhlo na těch nicotných pracovních poradách. Ale na veřejném zasedání jsem samozřejmě našla potom, 14.6. se to projevovalo, upravovalo se to, něco se vypouštělo, byly tam nějaký nový body, ale vlastně ať už třeba ten hotel nebo ta sportovní hala, to všechno tam zůstalo, ale mě jde o to, když to teda ten, nevím, jestli to dělá pan Hanuš nebo ten pan inženýr projektant Tauš, když se to k němu dostane, jakým způsobem jako posuzuje to zadání? Vy to dostanete prostě třeba od starosty a jako když to řeknu, vaší úlohou není posuzovat, kde to bylo schválené. Vy to berete ty body tak, jak je dostanete od starosty. Přesně tak. Ano. Já to více nemám. V podstatě dostali požadavky jakože od obce, ne od starosty, od obce. Od
pracujeme, je nám jedno, jestli je to správně nebo špatně, to není úplně naše starost jako pořizovatele. Pan architekta už to potom zpracuje a dalším krokem je vlastně to, že se ten návrh zveřejní a rozjese se to na dotčený orgány. Takže vy tam nepotřebujete? Právě řeší to, jestli je to vlastně v pořádku nebo ne, z hlediska toho, co vlastně oni mají na starosti. Takže pro vás se řešili ty vlastní pozemky, řešil se zemědělský půdní fond a všechno ostatní, co vlastně je potřeba v rámci toho pořízení. Ale vy vlastně teda jakoby neřešíte to, jestli to bylo usnesení projednání na veřejném zasedání. Vy berete to zadání tak, jak ho dostanete ty body. No a v tom případě teda já jsem nenašla, kde by byly projednání ty body. Jako, o těch bodech samozřejmě přijde žádost. Ano. Změnu, kterou podal pan Kýta, pan další ano. My jsme se sešli s dobuditelem. Ale kdo to nebyl? Zastupitelé se sešli na pracovní poradě, jestli se začne vypracovávat změna územního plánu. Domluvili jsme se, že ano, že předáme ty body, ty, které jsme rozhodli. S vyloučením veřejnosti na oficiální poradě, která je nicotná. To tam. Jako, musíte jít vlastně bavit o nicotnosti. Jako je to tak, ale protože to je velký problém. Protože když to řeknu, ty body nemáte schválené. A prostě na základě vlastně neschválených bodů zastupitelstvem děláte jako nějakou úpravu. Já jsem si to jako nevymyslela, že to je problém, to vám píše opakovaně to ministerstvo. Řešilo se to, že to prostě se musí nějak vyřešit, že prostě tyhle ty záležitosti. No, mně to nepřijde prostě vyřešený, když vlastně se tam objeví něco, co neměli vlastně veřejnost možnost se k tomu vůbec jako vyjádřit. Protože neměla veřejnost možnost. Protože to hledám na veřejnost. Ale jako si myslím, že ten proces pořízení byl standardní, tak jak se to má dělat. Takže když to vezmu od začátku, tak zastupitelstvo obce schválilo na nějakém zasedání, že bude pořizovat změnu. Neschválilo. O tom mám určitě výpis toho zasedání, že to bylo schválené. Potom byl zpracovaný návrh zadání, kde se objevaly vlastně nějaké ty požadavky. To bylo normálně zveřejněné, že ona úřední desce, takže do toho mohl kdokoliv z veřejnosti nahlédnout, kdokoliv se k tomu mohl vyjádřit. A tadyhle ten návrh zadání vlastně potom zase byl zastupitelstvem schválený. Tím vlastně tady byly schváleny veškeré ty požadavky, co tam byly. A potom pan architekt začal zpracovávat tu změnu. Pak ještě probíhalo společné jednání, to spočívalo se v tom, že vlastně jsme se sešli s těmi dotčenými orgány a zároveň vlastně v téhle fázi opět bylo na úřední desce tady vyvěšeno ten návrh, takže to byla druhá možnost, kde to mohla vlastně veřejnost nahlédnout a třetím krokem vlastně potom bylo veřejné projednání. Vlastně zase stejný postup a potom vlastně se to projednávalo veřejně. No a právě zřejmě teda ten zápis, který vy jste obdržel, byl ale z pracovní porady teda z neveřejného zasedání. Protože tam to skutečně v tom je, což ale jako je teda něco tu. Já bych si chtěl zeptat něco tady paní Zavorové říkala, no. Že si nejste jistá, jestli to někdo četl. Já jsem celý víkend nedělal nic jiného, ale... No. Mám vás prostou všechno. Jsou tam věci, samozřejmě, který má taky bych nesouhlasil. A proto bych se chtěl zeptat, třeba vás lupa nám, jestli ten územní plán musí být skládán celý jako celek, anebo v těch výhradách se můžou i vyjmenovat body, které buď se přesunou na další zasedání, anebo by nebyly schváleny, které by výjmout místo. No, vy to teď samozřejmě schvalujete tu změnu, takže řešíte to, co je předmětem té změny, ty dílčí části, že jo, jako třeba ten vítový dům, tu kostelku, a pak tam jsou asi nějaké drobnosti, více zakreslilo se tam ty věci, které už jsou stavé, že jo, co jich znamená ty zastavitelné plochy s tím původní územní plánovací dokumentace, které už jsou zastavěné. A vlastně ty další věci ohledně té technické infrastruktury a tohle, tak to by se potom tomu ale můžou být připomínky, ale není to předmětem téhle změny. Můžete to řešit jakkoliv dál, můžete udělat další změnu, několik dalších změn, ale není to předmětem téhle změny. Já si myslím ale, že v tomhle nemáte pravdu, protože když říkáme, že je to změna, tak my ji bereme jako blok. My jsme měli něco, to teďka říkáme neplatí,
máme změnu a tu změnu bereme jako blok a my tam není nikde v tom územním plánu, nikde není napsáno, že tadyhle to platí z roku 2013 a je tu sice popsaná ta změna asi v 6 bodech, ale celý se to schvaluje jako blok, takže to si myslím, že tohle je prostě asi právnický problém, to já nevím. Nejsem, ale že prostě teďka se k tomu vyjadřujeme jako k dokumentu, který bude teďka závazným dokumentem pro obec v tomhle změní. A dá se odložit jako třeba účinnost? Myslím si, že účinnost, ale hejte, to je právnický dotaz. No, protože tam vlastně v tom navrženém usnesení je i ta účinnost, a tak odložit účinnost anebo podmínit úplatnost těm vybudováním té infrastruktury? To asi by se dalo. Protože tady bylo i dotazníkový šetření, tady vlastně probíhalo. Ty lidi jako tady nechtěli to rozšíření zástav. My vlastně víceméně všechny tři strany to měly ve volebním programu. Tak mi to přijde dost, že to jde proti tomu, co jako v těch volbách jako bylo řečeno. A nebo z toho teda vyjmout nějakou čistě tu změnu číslo 2, která se týká asi 6 bodů. My nerozšiřujeme žádný území. My nezabíráme další plochy. No jo, zabíráme. A který? Všechny ty už je vyšrapovaný. No ne, ty jsou zabrané už dávno, ty jsou zabrané od roku 2010, nebo kdy byl schválený. No to je o to, o čem mluvím. Kdybyste do toho nehrabali a nechali platit územní plán z roku 2013, tak to prošumělo a nikdo si toho ani nevšiml. Ale když děláte změnu číslo 1, změnu číslo 2, no tak je riziko, že to někdo začne číst. To je ten problém. Já vám musím oponovat, protože změna číslo 1 byla čistě z důvodu vodojemu, protože bylo málo vody, tak se začal dělat vodojem a na ten vodojem musela být změna číslo 1. Já osobně, kdyby mi nepřišly dvě změny za rok, tak to bych se na to vyprdla, protože se toho nevšimla. Myslím, že většina lidí. Změna roku 2010, která byla vyvolaná, jak tady řekl pan Kytla, hlavně panem Kytlou, jo. Jinak jsme skraňovali tady připomínky, kdo chtěl, a on se schovává, kdo chce jakou změnu. Pan Trávníček může říct, taky chtěl si změnu na drahotině. Ale jo, tak samozřejmě říkám, je tam velice značný množství dostavek někde na zahradách, to asi velice rytelný. Proti tomu nic. Na druhou stranu to se nemusí řešit změnou územního plánu, tam se to dá řešit i jakoby lokálně, teda změnou na řeči. Já jsem se chtěla jenom zeptat, když tady mluvíte o změně územního plánu, jestli je v tom třeba taky zahrnutý to panterkový hřiště? To už dávno územní plán byl hotový, než se o panterku začalo mluvit. To nemusí být zahrnutý, my máme vyčleněný pozemek na sportoviště a přes stavební povolení se dá postavit panterkový hřiště. Kvůli tomu se nemusí dělat změna územního plánu. Ne, já jenom se tam, abych byla informovaná. My jsme dělali změny s každou stavbou. Abych ještě chtěl říct, před nedávnem v tisku proběhla zpráva o rozvoji obce Třemošná, kde i samotná Třemošná věduje, že má málo vody. Takže my, když se chceme zásobovat ze Třemošné, tak napřed musí Třemošná zesílit rovody, pak je můžeme zesílit my, ale pak tam ještě vodárna musí dát vody. No. Takže to není jednoduchá věc. Já bych tomu něco řekl, prosím. Já jsem akcionář VAKu, který nám tu vodu dodává, ne vodárna, nám to dodává VAK. Pan starosta je v předsednictvu VAKu, takže by o tom taky měl hromadu věcí vědět. A tam jsem se ve výroční zprávě dozvěděl, že posílení vodovodu z Plzně do Třemošný je plánováno na rok 26. A protože Třemošná má taky málo vody a protože na nás jsou napojen Dolany a Drozdová, takže to zesílení by mělo podle mýho být dostatečný, aby to pokrylo. Ale do té doby, než tu to bude, tak by tady měla být podle mýho názoru částečná stavební uzávěra. Protože aby lidi chodili na záchod, na zahradu a sprchovali se pod kýblem, to jsme přece nechtěli. Že? Takže by se k tomu měla vztahovat nějaká stavba. Jestli si někdo postaví na zahradě rodinný domek, to nás asi nezblázní. A jestli se tady budou stavět řady rodinných baráků, 400 baráků, to nás teda jako ovlivní. Tak si myslím, že by se k tomu mělo schválit, teda, že bude stavební uzávěra, dokud tady nebude voda z toho VAKu a dokud tady nebude silnice taková, která by řešila ty všechny věci.
o kterých říkala paní inženýrka. To je všechno, děkuji. Já si můžu na to reagovat, tak vodu nám samozřejmě dodává vodárna, to byste mohl vědět. Vak. Vak. To je jedno, jinak se jedná o řadu Plzeň Třemošná. No. Je to, projektuje se, kdy bude přesně stavěny, se těžko dá v dnešní době říct. Jo. Našla se závada na Orlíku, na řadu rozruče, která se opravila, takže i teďka by měl být vodojem zásobovaný lépe, než byl předtím. Takže by té vody tady mělo být pro zástavbu dostatek. A jinak to řeší vodaří, všechno to. Já nejsem kompetentní k tomu, abych mohl rozhodnout, kolik se tady dá připojit baráky teď a kolik za 10 let. Jestli vy někdo to umíte, já to neumím. Ale tady vodojem, který tady byl zpracovaný, tak tam se mluvilo o 5000 obyvatelích na tuto vodojem. V tom projektu, který byl původní na tento vodojem. A jinak samozřejmě po každé připojice rozhoduje vodárna a ty mají přesný čísla a zpracováváme teďka studii, kde bychom měli vědět, kde nám voda utíká, kde by chtěla zesílit. Alštaj. Já jenom poprosím krátce, nebudu zdržovat emoce, jenom stručně a věcně. Já bych s dovolením navázal na to, co řekla paní magistra Třísková, která se odkázala na výsledky toho celoplošného dotazníkového šetření, které v naší obci před pár lety proběhlo. A z toho, co bylo oficiálně zveřejněno, tak vyplynulo, že významná část občanů skutečně nechce nějakou velkou další výstavbu. Tak bych jenom se chtěl zeptat pro vedení obce, nakolik je tenhle ten výsledek toho dotazníkového šetření závazný. Samozřejmě závaznější je územní plán než dotazníkové šetření. Sedna lidi. Já jsem se chtěl zeptat, já se vycházím z trošku z těch čísel, co říkala paní inženýrka Zahradová. A tady řešíme změna, jedna změna, dvě, ale jenom já jsem se koukal na VHO, Světová zdravotnická organizace, určuje na jednu osobu určitý počet litrů vody, který by měl být spotřeba. To znamená to číslo, co říkala paní inženýrka, 1600 litrů. By znamenalo na den 320 tisíc litrů vody. Uvažuje se 400 litrů na osobu a den. Já ale říkám no. 200, to je to minimum. No ale 400 je běžný, běžný co se dává do projektu. 680 tisíc litrů vody. To znamená, mě tady ta debata je sice hezká, ale protože všichni zastupitelé slibovali, že budou pracovat pro rozvoj obce, tak si myslím, že tady by měla být zásadní debata v tom, co udělat pro to a jak to udělat a jak si hnat financování k tomu, aby sem ten vodovod nějaký byl zesílený, aby opravdu ty obyvatelé do budoucna měli jistotu, že tady ta voda bude, protože bychom nechtěli zažívat, i když je úžasný, že máme nový vodojem, ale taky jsme to zažili, že nám to tam jeden den vůbec nešlo. Tak já nevím, kdo ze zastupitelů se tím zajímá, vy jste členové nějaké. Já jsem se tím zajímal s dovolením a ještě kdysi byla ještě jedna studie, že se to mělo přitáhnout vodovod přes Bílou horu, že se mělo zesílit. Existovala studie na to, že se to zesílí nejenom, to je to historická záležitost, možná 15-20 let, ale to možná ještě díl, ale ta studie byla potom z finančního hlediska neproveditelná, protože to bude do kopce, že jo, přesto museli by to tlačit nějaký ohromný čerpadla. A bylo to, nebylo to doporučené z toho důvodu, protože v dnešní době energeticky to vůbec nejde, bylo by to strašně náročné a ta voda by se tím mohla dost prodražit. No, celkově, i když bychom do toho investovali, řeknu možná desítky milionů do toho přivaděče jednoho, takže cestou jedinou, schůdnou, je zesílení ROUR tady ze Třemošin. No, jako existovala varianta B, ale bylo to prostě neekonomický, hodně silně. Ale nějak se už o tom jedno jako v minulosti, když jsem se potom pídil, že to bylo. Takže varianta je zatím jediná schůdná zesílení těch ROUR, což se bude snažit. No. Co by mělo být teda prioritní pro obec? Řeší se to, projektuje se to, pak se bude hledat nějaké financování z VAKu, z vodárny, z obcí, jak se to zaplatí. Zatím nevíme, kolik by to mělo stát.
Právě si to uzávěru. Takže se to řeší a je to běhu. A zase, když bude udělaná uzávěra, tak se to nejvíc. Teďko se zalepila nějaká velká díra dole pod jaderným strojírem Dublín, nějaký, kdy tam byly zjištěny velký úniky vody. Takže i vodárna sama řekla, že by to mohlo pomoct. Významně pomoct, ne, že to pomůže pěti baráků. Takže uvidíme, oni mají všude ty průtokoměry, mají všude měřidla, tak oni nám z toho vyhodnotí nějaký výstup. A jo, ale i přes tohle všechno se furt počítá se zesílením toho řadu. Takže je to prostě počítané, ale myslím si, že na to bude shoda, že ty dobry by měly být silnější. Tak pojďme teda říct, že je to investice podmiňující. To asi nemusíme, ta shoda na tom je. Jako podmiňující pro to, aby se schválil územní plán téhle podoby. Podmiňující, protože potom můžeme zastavit výstavbu nějakých maličkostí, ale nemyslím si, že to je třeba. Ještě já si můžu na pana Hanuše se zeptat teda, právě pokud tak není teď z toho územního celku, když dnes budeme hlasovat o ty územní změny číslo 2, tam je 15 bodů, tam je 16, takže my když řekneme od 1, 2, 10 nechceme, tak to nejde. O tom celku. Celku, tak jak vlastně ten návrh tý změny. Ale kdybychom třeba řekli, nesouhlasili s jedním týmhle z těch 15 a to učili to dneska neschválit, pobojíme se o tom, schválilo by se to v březnu, to v únoru v březnu, tak do té doby by se muselo celý přepracovat. Ale teoreticky řeknu, když by se vyškrtla jedna ta věc, tak to není to nějak administrativně složitý. Záleží to, jaká by to byla změna, ale pokud by to něco zásadního, tak se vlastně musel znovu opakovat veřejný projednání. A proč, může se to, a proč chcete to posouvat jako s nějakou zvykou snutím do března a ne teda celý to projednat a dořešit to jako celek jako do toho března? Jako v čem se jako na co je ne, na to já se ptám, jestli to jde projednat bez nějaký jako celek, jestli to musí projednat jako celek, nebo ne, teďko mi pan už obsvětlil, že jo. Takže to ne, nebo to ne, nebo ne, a nebo se potom pobavíme s nějaký podobě, no. Není to jednoduchý prostě. Buď to schválíme, nebo ne, prostě tady asi není jiná možnost. Přesně tak je to. Takže to schválení za výhradu není to dobře. Takhle jak je to navíženo, prostě jak by se z toho něco vyhodili, tak by se musel opakovat veřejné projednání vlastně zase v té podobě vlastně ve stejný bez toho jednoho bodu. Takže nemá cenu schválit s výhradou, vy to de facto asi fakt můžete nebo schválit, nebo to neschválíte. Jo, máme jako dvě možnosti. Když tam dáte nějakou podmínku, tak to v podstatě schválí. Tak je. Tam má pán něco. Já se chci zeptat, když to teda vypadá, že to takhle asi nepůjde skrz tu vodu, a když to vypadá, že z toho dotazníkového šetření, který tady bylo zmiňovaný, že většina obce nechce zvětšovat počet obyvatel na ten stávající, nemyslím na ten projektovaný tím územním plánem, ať tou změnou, nebo ať tím stávajícím územním plánem. A vzhledem k tomu, že prostě proč nezměnit ten územní plán, když většina obce vypadá jako, že nechce, nesouhlasí s tím stávajícím územním plánem. A vy teď projednáváte změnu územního plánu. My teďka, to, co vy chcete, nemůžeme tady do toho teď nyní zahrnout. Můžeme to zahrnout v příštím roce do změny územního plánu číslo 3. Třeba kdy zrušíme nějaké lokality, tuto a další věci, když bude shoda, ale to dotazníkové šetření taky tam neodpovědělo tolik lidí, aby to bylo úplně platné, takže na to se nemůžeme odkazovat. My tady máme něco a podle toho musíme jednat. To, co bylo schváleno, kde si lidi něco nakoupili, tak tam mají pozemky. A já nebudu ten, který bude hlasovat pro to, aby jsme vyjmuli nevím kterou lokalitu ze zástavby. Mám ještě hrozí riziko z těch velkých lokalit, že majitel toho pozemku, my schválíme ve středu změnu územního plánu číslo 10 třeba, kde vyjmeme lokalitu, teď plánu Z8, ale on tam týden předtím přijede bagr a změní to území, jakože tam opravdu se něco dělo. Pak je riziko nějakých soudních sporů. Nemůže, protože nedá mít stavební povolení to udělat. Nemůže. No, je to sporný, já vím, ale teďko jako... Já se vám
teda může, no. Já jsem se chtěl zeptat, jestli se obec nebojí podle toho linkového zvětšování, když teďka vlastně na 3000 obyvatel nebo 3,5, co je nás tady, je tady už 300 nepřihlášených. A když by se mělo přijít ještě kolika lidů a ty lidi se tady nepřihlásí, obec na ně nebere žádný peníze, nic z nich nemá, tak jestli tam nějaký velký přínos. A myslím si, že starosta, který to zmiňuje každou chvilku, že ty lidi není jak je to dřivo, když se tady musí přihlásit na popelnice. Nemá tady se hlavní bydliště, jezdí do sběrných vod, využívají tady normálně služeb jako my a nejsou tady přihlášeni. Ale... Tak čemu takovýhle lidi potom, kdyby sem přišli v uvozovkách všichni takovýhle, tak čemu to bude dobrý? Nepotřebujeme. Ale oni ze zákona my nemůžeme nařídit, aby se přihlásili. Ale pokud si mu ale přihlásíš. No paní Kulová je přihlásí, protože ze zákona je přihlásí, když přijdou, chce jí přihlásit, tak je přihlásí. Ale tu nemá trvalý bydliště. No někdo jo, někdo ne, zase to nejde říct úplně jednotlivě. Spousta lidí no, to udělá, spousta lidí to neudělá. Ne, většina samozřejmě má trvalý bydliště. Tak bylo tři. Vy jste to sami jste to normálně říkali, že to je docela do slidu a dělá to významnou část. Je to tak problém. Takovýhle lidi, kdyby se neměli přijít, tak jako to není žádný přínos absolutně pro obec. Akorát starosti s vodou, ze vším, a takovým se tady budou dávat jako možnosti. Priorita by měla být kvalita života lidí, kteří tady žijou teď. Ty, co si sem někdo přistěhují, tak ať počkají, až tady budou pro ně podívat. Vody, obávám se, a to nám říkají studie, renomované studie, není dost už teď a nebude jí víc, to rozhodně ne. A to, kolik natáhneme trubek, na tom bohužel nic nemění. Ty vody nebude dost. To samozřejmě není pravda, co povídáte. Tam záleží, jak se udělá ze stílí řady a takové věci. Jestli se něco přistaví, nepřistaví. Takže tady můžeme polemizovat mezi sebou, jestli bude vody dost nebo málo. Jo, a to si nemyslím, že patří sem, aby jsme se dohadovali, kolik bude kdy vody. A mělo by to být proti stávající občany? To jsou vlastně. Musí být v územním plánu, že to se dá vyřešit normálně územkem a stavebním povolením, ne? Jako výjimkou z územního plánu se to dá vyřešit. Žádná výjimka z územního plánu neexistuje, tady se to změnit muselo, protože momentálně... Tak přece se nepředělává celý územní plán kvůli jedné budově. Momentálně tam by to jednou podle územního plánu postavit nejde, takže proto to ty změny... No to tak je, to má ta teda postřelba, já jsem to vnímala.
podsvětí, protože tam se žádný 1600 domů nepřidává. A kdyby se teda jako schvaloval, kdyby se to nechalo přepracovat, že by se vyházely ty velké věci, nechali by se jenom ty které malé velké věci, tam nejsou velké věci. No, bavíme se pořád okolo o tom, že nemáme vodu. Kdyby se nechali jenom ty drobnosti, tak jestli by se muselo dělat všechno celý to kolečko, kdyby se jenom použilo, že se třeba 10 věcí z toho nechá a pět těch jakoby větších věcí, když už to nechá velký věci. No, udělá revizi na aktuální podmínky. Jako větší věci, které změně. Tam se řeší ty malé věci, tam žádný velký věci, žádný další pozemky nejsou. Žádnou ornou půdu, nic tam nepřidáváme. Říkám, kdybyste to nechali být, jak to bylo dřív, tak se toho nikdo nevšim. Když to neschválíme, tak to bude furt to, co platí. No. Takže furt to bude těch 16 lidí, stejně si to schválíme nebo ne. To bych chtěl, aby tady pan muž nebo vy jste řekla jim. Tak by se měla teda v tom případě udělat revize územního plánu. To se může samozřejmě udělat příští rok, další rok, to je jedno, kdy udělat revize a říct si, chceme předělat územní plán, nechceme tam obchvat takhle, ale obchvat takhle, chceme tam tuto. Tak to můžeme udělat. To revize je teďka, musím říct, že teda nepřidáváme žádných 16 lidí. Potvrzujeme je, tak správně řečeno, potvrzujeme je. Zůstává to, když to neschválíme, budou pořád stejný územní plán. To je pravda, že to. Pan muž i vy určitě. Ano, to je. Že prostě opravdu teďka, my s tou vodou teďka nic nevyřešíme. Takže jinými slovy, ten územní plán, který byl teda udělaný v tom roce 2016, tak je blbě. Už tehdy je prostě blbě. Takhle to se to udělalo na malo. A my teda pořád stavíme na stavbě na něčem, co je udělaný blbě. Takže proč to teda nepředělat rovno? No tak jako si říkal, jako může se to pak předělat, ale teďka dneska můžeme vyřešit buď to, že odsouhlasíme, anebo schodíme ze stolu. Ale nemůžeme říkat tady, že přidáváme 16 obyvatel. To prostě je falešná informace. Abych to rozebral do příště, co je musí mít. Takže teď se to přesuneme na příště. Takže to, že se jsme chtěli, pán by to předělal, a to by se schvalo, že by se půjdu a těch pět bodů vysvětlí. Tam žádné nejsou velký změny, to jsou se. No, ale asi všichni nechceme všechny spadnout. Přeš to? No, tak to nemoc to vlastní, ale já nemám možnost nic jiného. Teď se to předělá do příště, přesuňte to do příště. Než dát hlasovat, jestli to odsouhlasíme nebo ne, tady není do příště, tady se nedá příště hlasovat o tuto. Ještě bych se chtěla dotaz, jestli třeba pro ty účely by nebylo vhodné vlastně jako vytvořit teda výbor, který z odborníků, který tomu rozumí, protože si myslím, že nás 11, já třeba nejsem schopná si to všechno pročíst a posoudit to. A nevím, jestli každý z nás tak většinou jsme na tu ty... Dva a půl roku se to. Výsledkem je vlastně to. Výsledek je tento, že tam prostě šlo to i přes veškerý úřady, pan Zaoral to ví, že já na kraji, že to bylo, že to řešil krajský úřad, že jo, očivojí to prostředí jako, a další. Jako ten časový postup způsobil to, že tuhle dobu už to není aktuální, nebo možná už to nebylo aktuální v roce 13. Tady nikdo samozřejmě nespochybňuje, já jsem na samém začátku říkala, že tam nevidím žádný podvod nebo nic takového. Já si myslím, že je to blbě a většina lidí vám to teďka říká, že to nechce. Tak jestli teda by se nemělo jednat až tak strašně v zájmu všech developerů. Ale ty lidi nechtí těch 16 obyvatel, jak jste říkala, ale ne, že by lidi nechtěli, aby bylo hotelů bytí, aby tady byla lůžka. Ale asi každý mu ukradený. Právě, ale takže proto říkám, někdo na to má větší zájem, někdo menší, že jo, ale přesně, jo. Myslím tady si, že... Tady je druhý další, těch jednotlivých, kteří jsou rozjetí, kteří na to taky čekají samozřejmě, takže je to nebo víc lidí, kteří tuto potřebují a jestli budeme rušit někdy bloky, dobře rušíme, a dá někdo podnět, nemoc ale problém. Já si myslím, že by se mohl ten územní plán přepracovat v tom smyslu, že tam bude věta, že podmínkou další výstavby je vybudování vodovodních a kanalizačních řadů, protože jsou tam zmíněny i ty kanalizační, a dořešení nějakou třeba studií průjezd do obce. Vy víte dobře, že tuto všechno se řeší při té výstavbě, že na to povoluje jak kanalizaci, tak vodu musí povolit vodárna. Ale v tom územním plánu by to bylo nějakým způsobem. Takže to jenom dáme něco. Ale
výstavba končí na hranici toho pozemku, o kterým se rozhoduje a neřeší už potom nějakou dopravní zátěž na, na území té obce jako takový, to, nikoho, to už nikoho nezajímá. Prostě územní plán řeší území. A ten územní plán by to měl řešit. Já bych teda, jestli na závěrečný slovo ještě panu Hanušovi, jestli chce něco k tomu říct. Myslím si, že k tomu nemá víc co dodat. Nemáte. No a pak bych teda požádal zastupitele, buď to schválíme nebo ne. A ještě poslední, protože opravdu tím strašně, strašně ráno. Já jsem proto schválil ty drobný změny, které jsou ty nejmenší slova. To jsem dneska nám všem řekl. Tak to nesmí. Mě by zajímalo potom, jak rychle třeba jde provec, anebo jestli dokážeme říct, že se budeme zabývat těma podmínkama ty budoucí výstavby na těch schválených územích, které už jsou schválené od roku 2016. Aby tam byla podmínka třeba nejenom vodovodní infrastruktury, ale i dopravní infrastruktury, ten obchvat jeho severní nebo jeho cihu na severovýchod, nebo to jsou tady tam naznačený územní plán, tak jestli třeba tam tu oblast nebo výstavbu v té oblasti nepodmíní dokončit nejdřív toho obchvatu nebo té silnice. Jestli tohle by šlo jako provést, to si myslím, že nejde vůbec nic takového. To bych tomu řekl pan Hanuš, ale jako my můžeme samozřejmě se zabývat změnou číslo 3 územního plánu, kde budeme chtít vyjmout lokalitu ze 38, udělat tam tuto silnici, ale nemůžeme prostě tady si dávat do podmínek něco. Ne, já musím dneska, já bych to bral tak, že bychom schválili změnu číslo 2, tak aby mohli majitele těch pozemků a těch nemovitostí pokračovat v postavě, to jsou ty drobnosti. A pak, že bychom se zabývali třeba příští rok, tak na jaře, jdeme tomu číslem 3, revizí těch větších polů, které jsou do teďka nezastavili. No a to tady, myslím, to jsou věci, na které se vypadá. Já bych to spíš položil do roviny tý, že v tom územním plánu jsou všechny ty popsané, co nevyhovuje, a problém je v tom, že leta letoucí se tím nikdo nezabýval, především teda zastupitelstvo obce. Čili bylo by asi dobré uložit zastupitelstvu obce, aby pokud teda schválí tady tu změnu číslo 2, aby se intenzivně zabývalo, jak tedy tady tu infrastrukturu rozšířit a dát ji do takového stavu, aby vyhovovala teda pro tu budoucí výstavbu těch 430 domů a přírůstku 1600 obyvatel. Jako zatím jsem nezaznamenal žádnou aktivitu od toho roku 13 nebo 10, nebo to už máte 12 let. Žádnou aktivitu v tomto směru to zastupitelstvo nevyvíjelo. Takže jestli si to teďka schválíte, tak si prosím vás schválte tam taky teda to, že se tím budete zabývat, že budete třeba každý už to roku tady na zastupitelstvu o tom podávat informace, jak to postupuje, kdo v tom se angažuje a tak dále. A to je právě to, že když vidíte, jak dlouho se řešilo tyhle ty změny, tak ta šance, že potom se rychle vyřeší. Bylo, tam bylo spoustu, spoustu času, aby opravdu tady to zastupitelstvo to řešilo. Ale a tím, že k tomu nedošlo, tak jsme teď tam, kde jsme. Stavební u závěru musíte s vámi. Nezujde. Bude tady ten stav dále se přetrvávat, že se to nikdo se tím nezabývá. Je to samý, ne? Ale revizi se rozhodneme, že chceme vyndat lokalitu tu a tu, tak stačí revize, to je změna. Co třeba 3
delší, protože budu vám jmenovat ty paragrafy. Buď to schválíme, nebo ne. Zastupitelstvo obce z Růstevné v souladu s ustanovením paragrafu 84 odstavec 2 písmena B zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů a tak dále o územním plánování a stavebním řádu vyhlášky číslo 500/2600 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění pozdějších předpisů ve spojení s paragrafem 171, 172, 173, 174 zákona číslo 500/2004 sbírky správní řád ve znění pozdějších předpisů za A. Bere na vědomí, že změna číslo 2 územního plánu je v souladu se zásadami územního rozvoje Plzeňského kraje, včetně jejich aktualizací číslo 1, 2 a 4, s politikou územního rozvoje, včetně jejich aktualizace 1, 2, 3, 4, 5, se stanovisky dotčených orgánů. Za B. Návrh změny číslo 2 územního plánu z Rucenec byl posouzen s kladným výsledkem Krajským úřadem Plzeňského kraje. Za druhé vydává změnu číslo 2 územního plánu formou opatření obecné povahy a ukládá orgánům obce z Rucenec a obecnímu úřadu postupovat při rozhodování rozvoje obce z Rucenec v souladu se schváleným územním plánem Rucenec a změnami číslo 1 a 2. Starostovi města zajistit vyvěšení oznámení o vydání změny číslo 2 územního plánu z Rucenec a úplného změny územního plánu z Rucenec po této změně veřejnou vyhláškou. Opatřit změnu číslo 2 územního plánu z Rucenec a úplné změny územního plánu z Rucenec záznamem účinnosti. Takže takhle jste slyšeli usnesení ke změně územního plánu číslo 2. Takže se zeptám, kdo je pro to, aby jsme schválili změnu číslo 2. Kdo je proti? 4. Zdržel se? 3. Děkuji. Takže změnu číslo 2 jsme neschválili. Pokračujeme na bod 11. Svěření úkonu místostarostů. Zastupitelstvo obce schvaluje rozdělení odpovědnosti místostarostů za činnost obce takto. První místostarosta Vojtěch Mařík provádí kontrolu a schvalování pokladních dokladů, zajišťuje plnění úkolů obce na úseku odpadového hospodářství, vede a připravuje pracovní plány zastupitelstva. Druhý místostarosta magistr Zdeněk Koňařík zajišťuje plnění úkolů obce sociální oblasti, zajišťuje plnění úkolů obce při správě obecního bytového domu, včetně řešení pečovatelské služby, vede a připravuje pracovní plány v případě nepřítomnosti prvního místostarosty. Má někdo něco k těmto? Jestli máte k tomu někdo něco? Já jsem si to bohužel nestihla, protože já jsem tady nedala toto, jak jsem říkala, že prostě to posílala, ale já jsem to prostě nestihla si přijít, takže nemám už. Máte nic. Tak já dám hlasovat, kdo je pro takto stanovené pravomoci zastupitelů, místostarostů, pardon. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Bod další, to je pověření starosti prováděním rozpočtových opatření. Zastupitelstvo obce pověřuje starostu ve smyslu paragrafu 102 odstavec 2 písmeno a ve spojení s paragrafem 99 odstavec 2 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích prováděním rozpočtových opatření do výše 500 000 Kč v běhu mezi zastupitelstvem. Takhle to bylo každý volební období. Má někdo něco k tomu? Zdávám hlasovat, kdo je pro, aby byly takhle schváleny rozpočtová opatření. Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji.
přejdeme bodu 13, vyřazení pravomocí zastupitelstva ve věci zadávání veřejných zakázek. Zastupitelstvo obce si vyhrazuje pravomoc rozhodovat o veřejných zakázkách malého rozsahu, jejichž hodnota převyšuje u zakázek na dodávky a služby 1 milion bez DPH a u zakázek na stavební práce 3 miliony. O výběru nejvhodnější nabídky a uzavření smlouvy na plnění veřejné zakázky, případně o výběru nabídek pro případ neposkytnutí součinnosti, a to na podkladě jednoduchého záznamu o posouzení a hodnocení nabídek výběrovou komisí. Zastupitelstvo si vyhrazuje pravomoc rozhodovat o zahájení zadávacího řízení zadání veřejných zakázek, jejíž předpokladaná hodnota převyšuje limit stanoven zákonem pro zadávání zakázek malého rozsahu. Pak o výběru dodavatele rozhoduje výběrová komise a podepisuje starosta. Jo, takže bych dal hlasovat, kdo souhlasí s těmito pravomocí zastupitelstva. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Dále se dostáváme k bodu 14. A to je schválení rozpočtu na rok 2023 a střednědobého výhledu pro mateřskou školu a Masarykovou základní školu. Dneska mi požádal pan ředitel, který měl rozpočet, kde počítal s 1 250 000 na opravy a rekonstrukci školy v prázdninách, že tyto peníze nechce, že chce jenom základní příjem, a to jsou 300 000 ročně na provoz, měsíčně na provoz a energie. Takže ten rozpočet jste měli, vypadlo z toho 1 250 000 korun. Takže celkem výnosy pro Masarykovou základní školy v školu jsou 4 200 000. Přidal bych tomu výhled na ty další roky, kde teda už předpokládáme i nějaké peníze na opravy a udržování od obce. Takže na rok 2024-2025 jsme počítali s 1 250 000. Zeptám se, máte tomu nějaké připomínky? Bych se chtěl zeptat, když jste schválili rozpočtový provizorium a teď schvalujete rozpočet pro příspěvkovou organizaci, teda, která je na ten rozpočet navázaná, to je divný, ne? To by jaký mělo být asi rozpočtový provizorium? Ne, jako příspěvkové organizace mají mít rozpočet. A ne rozpočtové provizorium. No, ale jsou navázaný na ten rozpočet a vy jste žádný neschválili. Tak. My máme právě rozpočtový provizorium, aby se to z toho mohli. No, a jak vy teda teďka tady schvalujete nějaký jejich příjmy? Nebo a teď vy nevíte, jaký budete mít rozpočet, jestli to budete schopný. To tam jim dá. Víme, že to budeme schopný. Tak schválte rozpočet taky pro obec. Nezlobte se, nedává mi to smysl. Jako, vůbec asi ani ten zákon o těch rozpočtech těch územních celků to takhle asi nemyslí. Ne? Má být jako zřizovatel, že má mít rozpočtový provizorium a příspěvková organizace má mít rozpočet a v momentě, kdy ten rozpočet té příspěvkové organizace je navázaný na rozpočet zřizovatele, tak tam přece vám chybí ta strana. Tak to pak, jako, ne, pak to není navázané. Máme to takhle navázané 30 let. No, vidíte to. Tak, ale to ani špatně, to, já to nejsem schopen říct, ale takhle to dělal předcházející starosta, my to takhle máme už, co to dělal já 13. rok, takže bych dal hlasovat, kdo souhlasí s rozpočtem školy a s výhledem na rok 2023, 2024, 2025, kdo je pro, kdo je proti, 3, zdržel se, 1, děkuji. Zpáně máme spárný rozpočet pro školu, totéž je s rozpočtem a s výhledem pro mateřskou školu, kdy provozní příspěvek zřizovatele je 2 miliony
60, výnosy z prodeje služeb ještě v roce 90, takže rozpočet vyrovnaný. A zrovna tak předpoklad výhledu mateřské školy na další roky, kdy přidávají kolem 100 000 každý rok, protože se neví, jak to bude s energiem. Dalo hlasovat, kdo je pro schválení rozpočtu a výhledu mateřské školy. Kdo je proti, 3 zdržel se, děkuji. Přejdeme k bodu 15. Schválení prodeje pozemku parcelní číslo 661/2 v KU stejné v Plzně. Když jsme to probírali na ustavující zasedání, kde to neprošlo, měli jsme to znovu vyvěšené, o prodej požádala paní Valdřasovská, pardon, nechala udělat odhad, ten odhad soudní znalce je 27 500. Zastupitelé od tom pozemku ví, jedná se o 55 metrů čtverečních. Takže bych řekl usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje prodej pozemku inženýrce Graně Vařovské za odhadní cenu 27 500 korun. Kdo je pro prodej tohoto pozemku? Všichni, děkuji. Dáme bod další, to je bod 16, schválení prodeje 22 metrů čtverečních z pozemku 11236 pro výstavbu trafostanice. Je to v katastru v Senci, kde má být výstavba trafostanice, takže je to ohledně prodeje ČEZu, který trafo provozuje. Který nás požádali o budoucí kupní smlouvu. Takže bych dal hlasovat, máte něco k tomu, kdo je pro prodej pod trafostanicí? Všichni, děkuji, schválení. Bod 17. Schválení prodeje pozemků parcelní číslo 7081/82/83 z pozemků 750/57 v KU Zruč. Jedná se o pozemky, které jsou pod zručskými bytovkami, kde se zarovnává cesta. Jeden pozemek už tam byl malý prodán paní Popové. A teďka by se mělo navázat na ty tři pozemky. Jedná se o 20 metrů čtverečních, o 7 metrů čtverečních a o 29 metrů čtverečních. Zase za odhadní ceny, které jsou 17 400, 12 000 a 4 200. Ptám se, kdo je pro prodej těchto pozemků. Všichni. Další bod je 18. Schválení části pronájmu části pozemku parcelní číslo 750/1 a 750/3. Jedná se o pozemek, který je taky ubytové. Majitelé ho tam měli dlouhodobě pronajaté, je tam na něm skleník, prodali byt a ty noví nájemci to chtěli řešit buď odkupem, anebo nájemní smlouvou. Byla dovolena nájemní smlouva za 1000 korun ročně. Zeptám se, jestli zastupitelé mají k tomu něco. Kdo souhlasí teda s pronájmem tohoto pozemku? Všichni, děkuji. Dostáváme se k dalšímu zajímavému bodu, a to je 19. Dokončení projednání projektu Pankoková dráha. Vzal slovo. Takže budu Pankoková dráha. Minulé zasedání tady proběhla diskuze, a živější diskuze o tom, zda ta dráha dobře nebo špatně. Takže já jsem asi všechno, co jsem k tomu říct chtěl, řekl. A já si myslím, že tady zaznělo asi všechny argumenty.
doplnit, diskutovat dál, ale za mě to bylo projednáno poměrně detailně. Vy jste ve spojení se stavebním úřadem Třemošná, protože my jsme tam posílali ten protest, o kterém víte. My jsme ho taky přeposlali. A my tam v podstatě nemáme žádnou zprávu. Tak jestli jste ve spojení s Třemošnou, nebo jestli jste to s nima nějak komunikovali? My jsme jim předali taky tu vaši stížnost, jo, a ji řešili, protože my jsme dostali nějakou zprávu z krajského úřadu, z hygieny a tak dále, ale od nich nepřišlo nic, tak já jenom teda... Jediná věc, co přišla, bylo, že se spletli v tom datumu, tu písařskou chybu přiznali, že udělala místo roku paní Bochová, udělala místo roku 22 a rok 21, že to přišlo jenom, že to opravili. Tam je datum, to bylo jediné, co přišlo z stavebního úřadu. A tam mají ze zákona 30 dní, no. Na zahájení řízení, teda o té námitce, takže jestli to ani než 30 dní, tak se nic neděje. Těch 30 dní ještě asi neproběhlo. To asi ne. To teď možná někdy. Ten poslední dopis, jak jsme vysílali. Takže obec tu námitku předala, ale je to řešení stavebního úřadu. Dobře, my se ještě dotážeme, když nic nepřijde. Do 30 dnů teda. Přišlo jenom ta změna. Paní tady, nevím, jak se jmenuje, vy jste říkala do 30 dnů, že by nám měli odpovědět. 30 dní mají na zahájení jakéhokoliv řízení o té námitce. Jako stavební úřad obecně má prostě na všechny řízení 30 dní a v případě, že vidí, že to nestihne, tak by vás měli doporučeným dopisem obeslat, že třeba tu lhůtu prodlužují. Dobře, děkuji. Jo, bytovkami, jak jsou tam ty cvičící stroje, takový ty posilovací, tak vedle. No, já si myslím, že zrovna lokalita Senec, tam nejsou nikde chodníky a to by bylo asi lepší řešení, než tam stavět takovou nějakou drávní bránu, to by bylo lepší využití asfaltu. Ulice ke Březí nejsou chodníky. Do Starého Senece dolů nejsou chodníky. Chodníky od prodejny potravin u pomníku, v zastávce u pomníku, tam se nedostanete normálně po chodníku, tam kličkujete z jedné strany na druhou, tam není pořádný chodník. Je to složitý, to je krajská komunikace, ale v té lokalitě ke Březí samozřejmě chodník plánovaný je. I v lokalitě v té Senecké ulici, tam je to trošku složitější, protože jsou tam všude sloupy elektrického vedení a nechtěli bychom postavit chodník, aby bylo uprostřed chodníku 10 sloupů. Ty jsou ale jiné taky. No jsou, ale snažíme se to vyřešit tak, jestli by to šlo nějakou přeložkou. Pořád je lepší si nechodník bez těch sloupů. Když budeme se o tom bavit, jestli je to reálný, zatím to vypadá, že by mohlo být reálný tu přeložku nějak přesně dojednat, anebo vybudovat to včetně toho, že se tam budou blížet ty chodníky, no, což je dost jako nebezpečné. Když přijde, tam je to zrovna z kopce, když tam někdo pojede po tom chodníku, tak ten sloup uprostřed. Ale pán Řeško říká ke Březí. Já vím, já jsem na tej Senecké. Ke Březí s tím chodníkem je počítáno. Na které straně? Na té straně horní bytovka. No tak tam nemůže, tak, že tam se pak bude jezdit. No tam by se mělo vejít, nebo když by se tam mělo vejít. Tam se to úplně nevejde, protože tam je tak nízká silnice. Teď je tam ještě, tam se vystavil domek, tam se přerušilo kvůli přípojkám asfalt, tam je díra, takže tam je to tak úzký, takže když jedou dvě auta proti sobě, tak vždycky to jedno auto čeká. To jsme říkali, no, je to. A nevím ještě, kde by tam a pak je dům, kde tam teda by byly chodníky. Když by tam bylo hřiště? V té horní části by se tam snad měl vyjít. A kde bude silnice? Když tam, ještě jsem to teda přenechal, nějakých odborníků zprojektovat, tak aby to bylo správně, a když nepůjde nahoře, tak by šla dole, určitě s tím podnikem je tam počítáno. Další problém je to, že tam lidi je zvyklé, to by se asi nechalo vyřešit nějakým tím zpomalovacím práhem, aby nedělal hluk, tak nějakým tím zděným. Takže samozřejmě v návaznosti na tu dráhu by navazovat další opatření tak, aby to nebylo pro ty lidi neúnosné. Ale ono to bude neúnosné.
možnost. Protože my tam vedle toho budeme bydlet. No. Budou tam jezdit. Všichni tam budou jezdit autama, kde tam potom budeme projet. Já mám takový dotaz. Slyšel jsem spoustu lidí, kteří nechtí tu dráhu. Kolik lidí chce? Tisíce. Já si nikomu neslyšel zatím. Já si můžu říct, že víc lidí chce, než by jich nechtěl. Ale oni tam nevidí, proto jich chtějí. Já jenom odpovídám na otázku. A nebylo by možné třeba postavit jí, pan Kypta má teda černou stavbu, ať tomu říkáme, já si to jmenuji černá stavba. Nebylo by možné postavit to teda tam? No tak pak by si postavil pan trekovou dráhu místo černý stavbu a mohl by si udělat bytovky z hotel. Místo nejsou. Samozřejmě je to nadsázka, ale teda... Když je to takový milovný sport, to... A ještě jsem se chtěla zeptat, jestli prosím vás víc, když je nějaký ten projekt, jako na nějaký ten účel, tak tam je třeba jakoby víc těch titulů, na co jde tu dotaci jakoby použít, jo? To je účelová dotace, no. No ale jako myslím, že to třeba není jenom jako na pump track, je to třeba řeknu na rekonstrukce cyklistických trás nebo přístřešek pro kola, nebo jakože jestli není možnost hledat jakoby využití, když teda už obec tu dotaci jakoby má. Tak na, jako na jiný využití, nemusí to být pump track, jako tam to ten... To jsem prověřoval a tam jste účelová dotace, když nebude pump track, to to, co bys měl. Nechci rozpoutávat takovou diskuzi, jako byla minule, ale chtěl bych se jenom zeptat přítomných pedagogů, oni již vím, že tady jsou, a možná i nějakých nepřítomných pedagogů. Respektive těch, o kterých nevím. Jaký je na to názor z pedagogického hlediska, protože ten tady minule zazněl akorát ode mě a já nevím, jestli jsem považovaný za dostatečně renomovaný zdroj, respektive byl považován za dostatečně renomovaný zdroj. Jsou tady učitelé a z hlediska pedagogického si myslím, že na to dosud nevím, jestli bylo nahlíženo. Asi ne. No tak na to se ptám, jestli by některý z těch byl tady. Protože vy jste tady minule nezodpověděli dotaz, že tady se mladý muž dotazoval, aby se dali na misku vah, více účelová možnost využití té travnaté plochy a potom zaasfaltované dráhy, kde se takhle teda bude jezdit. Jestli není lepší využití teda... Co by sportoviště? To jste minule zpověděli. Ty sportoviště tam jsou, nahoře je travnatá plocha, kde můžou chodit. Tam kde nic nezbyde. Teď tam něco je. Tam potom, co vybudujete ten akorát asfalt. Nahoře nad bytovkama je zelená plocha nad tím dětským hřištěm. Tam v tom projektu nic takového není. V projektu samozřejmě ne. A kde myslíte nad bytovkama? Aby se to vědělo. To je ulici u hřiště. Byl jste tam se podívat, jak to tam vypadá, travnatá plocha. Právě tam moc není. Tam není žádná. Tam je právě bláto. Tam je právě bláto. Já zase pokusím se jenom stručně, věcně, prosím vás, asi dvě roviny teda. Jedna rovina teda ta požadovaná nebo dotazovaná pedagogická rovina, jsem učitel, takže z hlediska obecného nabídnout mladým lidem smysluplné volnočasové aktivity, pohyb, to je určitě přínos, to je za A. Za B, ale i potom záležitostí významně teda diskutovatelnou, kde nějaké takové sportoviště umístit, tak aby to současně nerušilo ostatní obyvatele. To znamená, já říkám, sportovní využití, sportovní plochy ano, ale umístit je tak, nebo tam, kde nebudou rušit ostatní obyvatele, to znamená z hlediska pohybu lidí, hlučnosti a já nevím čeho všeho. Takže spíš bych hovořil o tom, kam to umístit, aby to bylo ku prospěchu jak mladým lidem, tak i těm stávajícím obyvatelům.
tam bude velká frekvence lidí, teď tam ty děti budou jezdit, pokřikovat, že jo, ty děti z přirozené podstaty nejsou potichu, že jo. Takže, aby to bylo přínosné, jak říkám, pro ty mladé lidi, pro ty děti, ale i pro ty stávající obyvatele, že spíš najít nějakou lokalitu, kde by to nešlo proti sobě a vyhovovalo to pokud možná všem. Takhle bych to viděl já. Takže nalezení jiné lokality. Bohužel, nejde nalezení. Já bych se chtěla zeptat, chcete tady budovat v tom lese, chcete dělat takový ten lesopark? Když tady pan Kytta si porážel stromy a staví si tam černou stavbu, tady v tom lese mezi sportovním areálem a tady obcí, tak tam je spoustu náletů, tam nejsou vysázen stromy, je tam takový nálet, tak si tam najděte nějaký prostor na to hřiště. A proč si pan Kytta mohl tam porazit stromy a šlo to? A teďko tady, když je spoustu lidí proti tomu, tak mě to úplně zavání, jako, že na to máte vy největší zájem. Že něco špatné. Spoustu lidí má zájem o tu patrkovou dráhu. Tak udělej teda, když promiň, že ty skáču do tečky. Už jsme o tom minule, říkali jsme o tom hodinu, můžeme mluvit zás, já mám. Jistě, ale tak udělejte dotazník. No. Jako dotazník nám ničemu ale uvidíte, jak jsou lidi k tomu, jak se k tomu lidi vyjádří, protože vy si tady něco odsouhlasíte a neberete v úvahu to, že třeba lidi s vámi nesouhlasí. Ale ty lidi vás volili a nezlobte se na mě, tady nám předvádíte akorát cirkus, protože tady se nic neodsouhlasí. 6 je proti, 5 je proti, 4 jsou pro, děti je to úplně trochu. Ale to bohužel, takhle jste si zvolili vy. Špatně jsme si vás zvolili. Takže takhle je schválné situace, takže my s tím nemůžeme nic udělat. Ale měli byste se ještě nějakým třeba lokálně referendem, jako jenom ty části obce, protože asi nemá smysl, aby se k tomu vyjadřovali lidi tále ze spodní Zruče, kterým je to ukradený, mě je to taky ukradený, ale těm lidem, který tam bydlí, ty by se k tomu měli vyjádřit. A proč tady nejsou, aby se právě vyjádřili, že to, že kdo chce drávu, proč si nepozvete ty lidi, aby nás přesvědčili, že to je teda správně? Říkali jste, že jste dostali e-mail od lidí, kteří žijou okolo a chtějí dráhu. Říkal jsem, že by to říkali. Říkal jste, že jste dostal e-mail. Taky říkali, že viděli Elvise. A netvrdím, že nám musíte ukazovat ten e-mail nebo ukazovat to, že vám to někdo říkal, to ne, ale když bylo setkání lidí, kteří žijou okolo, tady s panem členem zastupitelstva, tak tam nikdo takovej nepřišel. Nikdo z těch lidí, kdo žijou okolo a chtěl by to, tam nebyl. Jestli tohle to není dotazník, tak už nevím, co je dotazník. Já mám jenom myšlenku, jestli by třeba nebylo, aby to řekl všestranně smířlivé, napojit to už na ty stávající sportovní areály. Prostě někdy, kdyby to neušilo, takže napojit to na ty stávající sportovní areály, co na to říká. Jakoby tu dráhu, Není nikde místo, kde by to šlo napojit. A proč tady musíme mít, když není nikde místo? Protože tady ten pozemek dostala obec od státu na sportovní využití. Ale ono je to využití. Je sportovně využívat. Proto doporučeno udělat tady na tom místě. A ty tady nemají co dělat. Tady buď jsou hřiště pro malé děti, pro mimina, ale pro ty náctiletý tady nic není. A chodí třeba k nám na posilku?
Nechodí. To je pro velký, a proč ne? Protože je to nebaví, protože dneska je zájem skateboard, kolo, běžka, kolo. Takovýhle hřiště tady bylo. Jak už tady není. Bylo tady takový hřiště, jak říkáte, pro ty střední. Nebo jaký, ty, ale jak? Bylo tady, byly tady skokánky, právě jak říkáte, na skateboard, na koloběžky, kola. Ale kde? Byly tam, co je teďko to hřiště, vedle té šedi, vedle té bytovky, na druhé straně, než je ta poslední. Tam vám to nevadilo? Tam to bylo a bylo to zlikvidované právě. A ta, že to bylo nevyužitý, tak to zlikvidovali. Ano, bylo to postaví za barákem.